Bushiro Boku no Rodikin and Bao. Bound on something. Bushit loadsy beat do čeho. Takže lidi knihy bušil. Jo, tady sloveso strike or hit heavily and repeatedly. Že udeřit nebo uhodit těžce, jako silně. A opakujícně. Repeatedly, jako opakujícně, opakovaně. Jo. Opakujícně, opakovaně, opětovně, znovu a znovu. Takže to je průběhový dar, že bušil do ní, boukal do ní. Pound, bušit tlouci beat. Takže Tár bušil do té velké knihy moci, do té velké knihy síly, svojí pěstí. Tár bušil do té velké knihy moci svou pěstí. Useless. Neužitečný, k ničemu. Zbytečně, marně. Neužitečný, nepoužitelný. Zbytečný. Useless. Zbytečný, k ničemu, nepoužitelný. Zbytečný, marný. Zbytečný. Tár bušil do té velké knihy moci, do té velké knihy síly, do té velké knihy moci, svou pěstí. Zbytečné. It contained a power of which most men only dreamed, yet it wasn't enough to summon a king of hell. Ona obsahovala sílu, moc, o které by většina mužů, o které by většina lidí pouze snila. Jet. Přesto ono to nebylo dost na přivolání, na vyvolání krála pekla. Summon. Svolat, povolat. Summon. Na přivolání, na vyvolání, na povolání. Přesto to nebylo dost na povolání, na přivolání, na vyvolání krála, na přivolání, na vyvolání, na povolání. Vyvolat. Přesto to nebylo dost na povolání, jako na přivolání, vyvolání krále pekla. He needed order, deeper scrolls filled with greater power. On potřeboval starší, hlubší svitky, naplněné větší mocí, větší silou, naplněné větší mocí. Že on potřeboval starší, hlubší. Deep je hluboký, takže hlubší. Že on potřeboval starší, hlubší svitky, naplněné větší silou, větší mocí. Tár bušil do té velké knihy moci, do té velké knihy síly. Svou pěstí. Zbytečné. Ona obsahovala zbytečný. Tár bušil do té velké knihy moci svou pěstí. Zbytečný. Ona obsahovala moc, sílu. Ona obsahovala moc, o které by většina lidí pouze snila. Přesto to nebylo dost na povolání, na vyvolání, na přivolání, na povolání, přivolání, vyvolání krále pekla. Přesto to nebylo dost na povolání krále pekla. On potřeboval starší,
hlubší svitky, naplněné větší mocí, větší silou. Naplněné větší silou, větší mocí. Tar volket tu kanto on study and knocked on the wooden door. Come in. Came to the grandmaster's came to the grandmaster's voice from inside. Tar entered. Kantuon wasn't alone. In a white chair next to his large desk sat a young woman. Young woman. Not much younger than Tar. Tar hesitated, surprised. Kantuon noticed his reaction and said, Ah, yes. Tar, this is my niece. This is my niece. Princess Milnech. Milnech, this is Tar. Tar walked to the canton study and knocked on the wooden door. Tar kráčel. Ke kantuonově studovně a zaklepal na ty dřevěné dveře. Tar kráčel. Tar kráčel k té kantuonově studovně. Studovna, pracovna. Tar kráčel k té kantuonově studovně a zaklepal na ty dřevěné dveře. Come in. Vstupte, vejděte. Pojďte dovnitř, vstupte. Came the grandmaster's voice from inside. Přišel ten velmistrův hlas zevnitř. Zevnitř. From inside. Že come in, pojďte dál, vstupte. Come in, vstupte. Jako pojďte dovnitř, pojďte dál, vstupte. Přišel ten velmistrův hlas zevnitř. Entered. Tar vešel, jako dovnitř té místnosti, do té jeho studovny pracovní. Že Tar vešel. Kantuon wasn't alone. Kantuon nebyl sám. In a white chair, next to his large desk sat a young woman, not much younger than Tar. Křeslo. Armchair. Takže ve široké židli vedle jeho velkého psacího stolu seděla mladá žena, ne moc mladší než Tar. V širokém křesle vedle jeho velkého psacího stolu seděla mladá žena, ne moc mladší než Tar. Tar hesitated, surprised. Tar zaváhal, překvapený.
Hesitated. Hesitate, váhat, zaváhat. Hesitate. Tatar zaváhal, váhal. Překvapený. Tar hesitated, surprised. Tar zaváhal, váhal. Překvapený, překvapen. Kantuon noticed his reaction and said. Kantuon si všiml, povšiml jeho reakce a řekl. Ah, yes. Ah, ano. Ah, yes. Tar, this is my niece. Princess Milne. Milne, this is Tar. Že Kantuon si povšiml, Kantuon si všiml jeho reakce a řekl. Ah, ano. Tare, tohle je moje asi neteř. Niece, neteř. No, teď ještě najít, co je to neteř. Neteř. Prdělo, co je to neteř. Asi on je její dědeček, nebo co to je neteř, prdele. Co je to neteř. Neteř. Dcera bratra nebo sestra. Žádný dědeček není. Když je to jeho dcera, tak je to dcera bratra nebo sestry. Takže je to dcera nějakého jeho bratra nebo sestry, toho velmistra Kantuona. Ještě se podívám sem. Na Wikipedii přímo, ne? Ten Wiki slovník. Neteř. Ukáže mi, co je to neteř. Slovo neteř ve svém základním významu označuje příbuznou ženského pohlaví. Bratrovu nebo sestřinu dceru. Obrácený vztah je strýc, je-li to muž, a teta, je-li to žena. Mužským protěžkem neteře je synovec. Aha, takže on je její strýc, neboli strýček, takže on je její strýc. A ona je jeho neteř. Že ona je dcerou jeho bratra nebo sestry, takže jeho neteř, jeho, že ona prostě, že neteř, je to jeho neteř, neboli nějaká dcera jeho bratra nebo sestry, a on je její strýček, neboli strýc. Takže prostě on je její strýc, ona je jeho neteř. Tak ještě tady ta definice. Dcera bratra nebo neteř. To je dcera bratra nebo sestry. A on, když je ona jeho neteř, tak on je její strýc. Takže Kantuon si všiml jeho reakce a řekl. A ano, tare. Tohle je moje neteř. Princezna Milnech, tohle je Tar. Tar kráčel do Kantuonovy studovny. Tar kráčel ke Kantuonově studovně a zaklepal na ty dřevěné dveře. Pojďte dál, pojďte dovnitř, vstupte. Přišel ten velmistrův hlas zevnitř. Tar vstoupil, Tar vešel. Kantuon nebyl sám. V jeho široké židli, v jeho širokém křesle, vedle jeho velkého psacího stolu, seděla mladá žena, ne moc mladší než Tar. Tar zaváhal, překvapen. Kantuon si všiml jeho reakce a řekl. Kantuon si všiml jeho reakce a řekl, Tare, toto je má neteř, princezna Milnech. Milnech, toto je Tar. Princezna.